5, všichni lidi, top 10, famous, lifehacky, to nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte, u další topový dvouminutovky, tentokrát s pětkou nesmrtelných lidí, jako byl Merlin. Podle legend původně slavný čaroděj krále Artuše. Od těch dob se během staletí vynořoval v různých pověstech a legendách. Ty o něm vypovídají další a další příběhy. Údajně žije stále a pořád chrání královskou rodinu, což má být také jedním z největších královských tajemství. V filmu Harry Potter a kámen mudrců je Nicholas Flamel zmíněn jako tvůrce slavného artefaktu. Zatímco Harry Potter je ovšem fikce, Flamel je reálná postava 14. a 15. století. Slavný učenec a písař věnoval celý svůj život alchymii. Někteří věřili, že kámen zaručující věčný život opravdu úspěšně vytvořil, a to i přes údajnou smrt v roce 1417. Rasputin, sibirský mystik, léčitel, ale i opilec a podvodník, zneužíval svůj vliv na ruský carský pár. Když mu atentátníci roku 1916 otrávili jídlo a pití, přežil. Následně byl střelen do zad, do břicha i do hlavy. I to přežil. Vrahové ho nakonec spoutali řetězy a hodili do řeky Nevy. Z okovů se ovšem dostal a pokoušel se vyškrábat na břeh. Údajně přitom utonul. Lidé se v tu dobu hrnuli k řece, aby si z ní nazbírali vodu a získali tak kus Rasputinovy ďábelské síly. I v tomhle případě některé fotografie dokládají jeho existenci dodnes. James Hiram Bedford, profesor psychologie, který se jako první člověk nechal v roce 1967 zmrazit. Proces sice proběhl až poté, co zemřel na rakovinu ledvin. Přesto zmrazení domluvil před skonáním s tím, že si počká, až mu věda umožní dát tělo do pořádku a opět ho oživí. Takových lidí je už více než 300, mezi nimi údajně i Walt Disney. Vlad Cepeš, řečený též napichovač. Obávaný vojevůdce a krutý vládce rumunského Valašska v 15. století svou přezdívku získal kvůli napichování tureckých nepřátel na kůli. Poté, co údajně padl v bitvě, se o něm svět dozvěděl jako o hraběti Drákulovi, nejslavnějším upírovi. I když si legendy hodně přibarvují, v roce 1931 byla otevřena jeho hrobka. V ní byly místo lidských kostí objeveny jen kosti zvířecí. Tak jakýmu nesmrtelnému byste věřili vy? Napište do komentáře, přidejte like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos.